jsem blbě odlíčena. Nazdar lidi, Jarka Broky. Krásného, příjemného 11. A teď nevím, co je za den. No prostě 11. května roku 2022. Poslouchejte, proč jsem se špatně odlíčila? No, já jsem se vrátila včera v pozdních nočních hodinách. No, takže jsem na to neměla moc náladu, takže jsem to takhle vzala jenom líkem. Jo. A pln dojmů z včerejšího divadelního představení jsem zaléla do kotule a byla jsem v limbu. Tak, já si teďkon dělám, prosím vás, tady... Včera jsem si uvařila kuře na paprice, jo. Hele. Ode. To je moje snídaňový kuřátko, protože musím být dobře najezená, protože mám dneska dlouhou šichtu, ale moc dlouhou šichtu na lince 22, která bude trvat krutě přes půlnoc. Tudíž samozřejmě si k tomu taky musím dát bíralka. A cože to bylo za divadelní představení? Hele, byla jsem na Estebačkách. Stará tlustá blba. Velice zábavné talk show Trojhlavá saň. Protagonisti Vlaďka Perichová, Anet Christová a Linda Finková. Ale sledujte denní vlog, bude to zajímavý, ale veselý, veselý hlavně. Tak hele, já bych to měla už... Jsem to připal, já si to ještě trošku do šéfu, protože tady mám chili. To je to chili od Izabely Táborský. Izabelka mi poslala chili a to já hojně používám, abych to měla prostě pikantní a žhavý. Žhavá byla včerejší talk show, teda to jako jo. To řekl i Honza Čenský, jo. Byl tam hostem pan Čenský, to samozřejmě, ano, je to přesně ten z těch pohádek, že jo, o princu, princové jsou na draka a dělání, dělání, to nám nudu znání. A královské rynky, a to zpívala paní Janžurová. A on tam byl taky u toho. Tak, hele, kolínka, jo, teď to takhle zamíchám ještě a nechám to provařit a něco vám o tom řeknu, jak to vlastně celý, ježiš, tady zase budou vězdí auta teď. Je pravozelé, pinkanona Lefebvre, je tady obletovaná autama. Když to tady táta stavil, tak tady takovýhle provoz nebyl. No. Padej tam zpátky. Tak, ještě to nechám trošku přihřát. Tak. A dám si pivko. Jasně, že jdu do práce, že jo, to jsem vám říkal. Tak hele. No hele, jak jsem se vlastně do tohoto divadla na tohleto představení dostala? No tak samozřejmě jsem jela vlakem, že jo? Pak jsem jela metrem, pak jsem jela autobusem. 134 z Pankráce. Jo, protože divadlo Dobeška. Tady. Divadlo Dobeška se nachází na Praze 4 v Bráníku. Celou určitě víte, že divadlo Dobeška je domovskou scénou divadla Sklep. Ale ono se to vlastně jako divadlo Sklep nemenuje. A víte vůbec, jako, jakým způsobem vzniknulo? No, možná mi to pálí. Sakra. Ježišmarja. Jsem to nechal trošku schladit, že by se mi to spálilo. Hele, a víte, jakým způsobem vůbec vznikl název divadlo Sklep? Tak to nevzniklo na té Dobešce, ale zakladatelem divadla Sklep je pan David Vávra a pan Steindler. A to byli teda jako 14-letí kluci, kdy si ve sklepních prostorech svý babičky, jo, babička jim propůjčila sklepní prostory a oni si tam prostě udělali takový malý divadýlko. No a přenašeli tam básničky a písničky. No tak David Vávra, že jo, tak to je jasný. To je zaručená kvalita zábavy. No a ten největší punkt potom byl v 78. roce, jo, když už trošku zestárli. No a do souboru se pak přidávali tyhle ty zvuční jména jako Tomáš Hanák a Eva Holubová a všechny ostatní, vlastně všechny tyhle ty sklepáci. Jo, postupně. Tak. A já jsem teda se vypravila tím autobusem, vystoupila jsem na Zemance, protože jsem si říkala, já se musím projít trošku pěšky, protože já jsem tam kdysi, jo,
A konkrétně do ulice Vlnitá jezdila s mým dědou, protože on tam žil, jeho bratranec, nějaký pán Jiří Vinař. No a to si pamatuju jako děcko, že jsem se tam proháněla s jeho pejskem Jasperem, ale po zahradě, protože měli za tím barákem obrovskou zahradu. Byl takový Erdar Terrier, takový ten obrovský, ne Fox Terrier, ale Erdar Terrier, jo. To obrovský pes oproti mě, že jo, tohleto, tak mě tam proháněl po zahradě a on byl hodnej jinak, jo, no hodnej, ale občas jí kousnul. No, takže tam jsem byla kolikrát a já jsem hledala ten barák a ten barák jsem našla, on byl jako podobný, že jsem si to já jsem tam nebyla, prosím vás, více jak skoro 45 let, jo. No a najednou vidím, že v tom baráku podobným, jo, co tam byl, takže tam je vinotéka. Konkrétně v baráku Vlnitá 55, jo, je vinotéka. No tak jsem si říkal, no tak tam zajdu, že jo, na vínko, jako budu sondovat, jo. Tak jsem se zeptala, jestli tady nebydleli někde vinařovi, no a pán najednou vožil, že jo, pán majitel. No tak jako říkal, no to byli sousedi, my jsme se znali tady, že jo, Jiřík. No takže vidíte, takže jsem tam poseděla, že jo, v příjemném duchu, jako před návštěvou toho divadla. Ještě jsem si tam koupila lahvinku účelně, protože jedna z protagonistek toho pořadu, jo, tý trojhlavý saně, tak slavila narozeniny. No, ale víte co? Hele, já samozřejmě jsem nemohla natáčet program, jo. Takže jestli jste si mysleli, protože vy jste se i mě dotazovali v komentářích, ať jim ukážu něco z toho programu, to nejde, prosím vás. Když jste hosty v divadlu, jo, nebo návštěvníky, tak jako nesmíte natáčet divadelní představení. To je to samé jako v kině, protože na to jsou určitý autorský práva a ty já jsem neměla. Ale pan Honza Čenský to byl frajer teda, nebo on je frajer pořád, že? Jako takový vysoký pán, už je trošku šedivý a tohle, tak tam vyprávěl svoje historky z natáčení. A celá určitě, já jsem si vždycky myslela, že on je to takový jako slušňák, jako až moc, jo. No ale když viděl, co tam holky předvádějí, jak tam Vlaďka Perichová nabízí třeba svoji vlhkou buchtu, jo. Ježišmarja. Jako hele, tak si říkal, Ježišmarja, jako, a že protože on byl hostem až tý druhý polovině po přestávce, tak chtěl prý odejít, ale bylo zamčeno, jo. A tak takovýhle prostě gegy na tom jevišti s holkama, všichni si tam dobře nahrávali na smeč, no a my se tam jako diváci váleli smíchy. Víte co? Já vám dám odkaz na facebookovou stránku, jo, Trojhlavý saně, a tam se dozvíte všechno možné. A třeba, když to budete sledovat, jo, tak třeba příště tam půjdete a třeba se tam i uvidíme někde. V publiku, samozřejmě, že jo. Já tam byl jako host, jo, mi se to kecá, že jo. Tam byl jako host, jako VIPčka, no, tak jsem schovala stupenku, že jo. A když jsem vám nějaký poklovit, abyste mi to záviděli. No ale přeci jenom, hele, teď to už to budu mít tračky, já se to ochutnám. Přeci jenom. Svoje fanoušky, jako vás, teda, jako, tak nevochudím o nějakou krátkou reportáž, kterou jsem natočila po představení. Samozřejmě v rámci toho setkání, že jo, tam při holky hned odešli. Škoda, pan Čenský jako musel, ten pospíchal, ten tam už nebyl. Ale holky tam přebírali květinový dary a fotili se tam s fanouškama, že jo. Tak jsem to taky využila, protože jsem techniku měla sebou. Tak se teďkom podívejte na krátkou reportáž a jak jsem taky předala lahvinku oslavenkyni. Koukejte. Já jsem věděla, že ta bábovka zbyde na mě. Já se tam celou dobu hlásila. Vlačko, prosím tě, Vlačko. Když mě tam neviděla, jak jsem se tam urputně hlásila. Já jsem tě viděla. Já jsem schválně dělala, že tě nevidím. Přebytí se žralcou. Ale můžeš mi prosím tě na cestu ukrojit kousek? Ano, jeden kousek, která bych pro tebe tam ještě měla. No, tak já ti děkuju, jo. Tak abych to taky něco měla. No. Jako hej, já jsem výbavný. Užij si, moje buchta je skvělá, vím o tom. Jinou buchtu nechci. Hustá, stará blba, to jsem přesně já. Protože já to mám všechno instantní dohromady. Anet, já právě čekám, čau, já právě čekám na Lindu, víš, jako hele, vy máte, jako vy jste všichni úžasní, jo, ale jenom Linda má na rozhodu. Rozumím, máme hotový zlato. Jo, mimochodem jsem ti chtěla říct. Teďkon, tenhle týden asi by mělo, až to zčeknu, že to hotový. Hele, tak jste to slyšeli, takže uvidíte Jarku Brokina. Tenhle týden, do konce týden nebo začátkem příštího, tady je paní vydavatelka. Jo, to je přímo, aha, tak to je přímo tato paní. Nevím, kde ta Linda je.
Linda, kde je Linda? Ona se asi ještě podruje, ne? Kde je Linda, když má Linda narozeniny, proč my tady přebíráme gratulace? Já jsem to nedala vůbec jako do pouzdra, aby to všichni viděli, protože to je dobrý víno tohleto. Jo, jasné, ale to vyžel. A to je z Make Vinny's to... Tím to, oh, to čím se chlup, čím se chlup. Hele, už je tady. Lindo, já ti přeju k těm tvým třicátinám, nebo respektive k tomu 30. výročí 30. narozenin. Hodně zdravíčka, štěstíčka, a ti to stále perfektně zpívá, protože dneska jste byli opět úžasní. A tady jsem ti přinesla, protože já jsem to nechtěla dávat holkám, protože narozeniny máš ty. A můžu ti říct, hele, můžu ti říct, že na to, co máš jako číslo ve věku, tak na to vůbec nevypadáš. Prosu pro Jarku Broky. Já jsem jí totiž vždycky platonicky miloval. Lindo, díky. Já taky děkuju. S tebou prdel. A musím teda říct, že co mě vždycky napadá, když vidím takový ty tvoje záběry z dovolené, že bych s tebou fakt normálně jela na dovču. Hele, ale to je se mnou, jít na dovolenou. Ne, nevím. Tak možná to spolu jednou podniknu. Jo? Super. Je to se fajn. Tak Jaru, čau. Ahoj. Všichni ahoj. Prostě srandy kopec, hele, srandy kopec. A já jsem moc ráda, Lindo, že si mě na svoje představení opět pozvala, protože je to pro mě podsta. A vůbec jsem nelhala, že jsem do Lindy Finkové byla platonicky zamilovaná. Už v těch 80. letech, jo, když zpívala s Pavlem Nohou, tak to jsme všichni prostě jako koukali. Ona je krásná ženská teď, ona vlastně roste do krásy neustále, jo. Ale v těch takových těch mladistvých letech, jo, tak to byla teda, to byl super kus, jo. Tak já měla hezkou manželku nebo holku, že jo. Lenku, jo, takže já jsem neměla potřebu, ale vím, že třeba na vojně, jo, na vojně kluci, tak ty si ji vystřihávali z těch časopisů různých a tohleto, a lepili si ji do skřínky. No, vždycky odstřihli toho Pavlanou, jo, to jako ne, jo, ale prostě jí si tam jako lepili do skřínky. Tak. Lindo, jestli se na to koukáš, tak moc díky. Ale holky, jak jsem říkala, jste čím dál tím lepší. A ty fóry, ty jsou prostě nenahraditelný. Vás nemůže nikdo skopírovat. Hele, konec srandy, já si to jdu v klidu sníst a trošku se přepudruju. Ještě se chci stavit u syna a u kačky se podívat na malou Adélku. Musím na to vyžehlit čistou košili, že jo? Abych se podíval, jak nám holka roste. No a vydám se do ústředních dílen, kde mám výjezd, odpolední výjezd, mám vlastně jakoby výjezd z dílen a zatažení taky do dílen, ale to bude až krutě po půlnoci. Tak, střih, a už si to s ním sama leď. S papám ročičku. Když ji pošimráme, tak se bude smát. Když se pošimráme, tak budeme se bude smát. Že jo, že jí to šimrá. No a až bude starší, tak uděláme Brouka Štípáka. Tak uděláme Brouka Štípáka, ale to až bude starší. To měli mít děti nejradši, tyhle Brouka Štípáka. Martina, mám pravdu? Ano. A to nemůžeme Adélku takhle trápit. Tak Adélko, já musím makat. Papa, ahoj. Ahoj. Ahoj.
To se vůbec nedalo, jo. To se vůbec nedalo. Já jsem nastupovala v 15.15 a i na linku 22, nebo respektive nenastupovala, já jsem jí vlastně vyjížděla z ústředních dílen, jo. Vedro, hrozný vedro, jo. A naštěstí teda v této tramvaje je klimatizace. Ale to je taková klimoška, no. Tak do králíkárny, dobrá. Ne, jako ochladí to ten vzduch, jo. Ale není to taková klimatizace, jako je třeba v 15.čku, ale zaplať pánbůh za ní. Aspoň, hele, ale těch lidí, co je tady ciziny zase, co je tady ciziny, a oni do té tramvaje nastupují jak foni, pomalinku, ještě se normálně zastaví ve dveřích a jako študuje tam mapu, no. Hele, co kolo, už jsem teďkom po druhý na vypichu, a co kolo, tak 10 minut zpoždění, to znamená 10 minut sem, 10 minut do hostivaře a 10 minut opět sem. Takže mě zbývá nějakých 15 minut. Vůbec ani nemám hlad, i když mám tady sebou něco na zjezení, jo. Co jsem si to vlastně vzala? No, hele. Mám tady nějakou bagetu, no. To jsem si to vlastně vzala, mám tady nějakou bagetu z Lidlu. A pak mám tady, ježišmarja, mám to teplý. Kladenku. Tak doufám, já se to bojím je rozdělat, jo. Protože se snad na to vykašlu, nebudu to rozdělat, protože to je zavákovaný. A dám si to doma. Já fakticky normálně nemám hlad vůbec. Co tady mám ještě? Jo, a jdám uzeny. Jdám uzeny. A co, ještě bych tady měla mít? Jo, mám, tohle si dám. Tohle si dám, to si dám teď. To si dám teď. Ve vozovně jsem si akorát dala kafe a koupila jsem si v Lidlu nějaký koláčky. Než jsem jela za mladejma, za Adélkou. Hej, to je naše princezna, co? Hm? Helka. To je holka kusk. Když to říkám, tak je to pravda. No. Já jsem ráda, tyhle, že tohle to dneska dojezdím. Přijedu po půlnoci domů a normálně začnu vařit, co se... Normálně si něco udělám v noci. To pak tady máte držet dietu tady, u nás. Neexistuje. Neexistuje. Pámu, teď už je 19.42. Jo. A vzduch se nějak tak ochladil. Hele, ale to zatím to není to pravý léto, jo. Já jsem si tomu nějak odvykla, no protože já jsem zvykla jako být léto, jako někde na plavárně nebo u moře. No. No, už by to chtělo někam jet, že jo, že by to chtělo někam jet, že byste chtěli jo, Jarka v roky někam jela. No, něco bude, no, něco bude. A si s těma tramvajima tady jezdí někdo jiný zase nějaký čas. Přeci nebudu makat pořád, ne. No. Takhle, teď on hostivář a zase zpátky, to znamená, že tady budu také. Wow. Nádražší hostivář. Tady budu teď ve 22.14 podle jízdního řádu. Já pak pojedu do hostivaře, no, to zatáhnu. A tohleto si rozdělám až doma. Já na to vůbec fakticky nemám chuť. Já nevím, napište mi, jestli taky, když je takovýhle vedro, jestli máte jako nějaký chuť. Vlastně jsem jediný jídlo, který jedla, kromě těch koláčků tomu kafe, jo, tak ráno, jak jsem si dělala to kuře na paprice s těma kolínkama. A to bylo všechno. No. Co? Že jo? už je večer.
Já už jsem to nevydržela, hele, už jsem se tomu podívala na zoubek, tý sířařině. No jo, otevřený. Jsem to ochutnávala za jízdy, ale to nikomu neříkej. No hele, ale musela jsem to ochutnat, jo, protože domů to nepovezu, kladenku, protože co kdybych to domů přivezla už kyslý. To se musí sníst, ale se musí sníst. A ono teďkon jak už opadnul ten vedropal, jo. Jak už teďkon jde, já si s toho udělám prostě rolku. Ale ají, vezmu letný a to dám ještě jednu sírařinu a nedám tam dvojitej plátník. OK, jaký pak s tím malování? Dám na to pátek. Jo. Ještě jsem si možná měla umýt ruce. No ale, OK, a dám na to všechny plátky. Teď to takhle přehnu, hele, no a je to. A je to sírovo-kladenský sandwich, pochutnejte. Výborný. No. Kdybych měl někde mít tu bagetu ještě. Vyjebanou. Tyho, hele, co tady mám? No to je bomba! No to je bomba! To je bomba, ale! Zbytek horčice je neodsekaný. Ještě tam trošku je. No chle, bomba, to jsem po večeři. A sok pití ještě. Sok pití. Pití nemám myslí, že jdu na tu vodu. To jsem dopadla. Progres. No hele. Doma. To vorosený až bude, jo. Tam šoupnu dobrou pivinu. Dám si jedno orosené, šoupnu ho tam dám, pak si ještě o něm jedno zaspívám. Pivina, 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 ham, ham. Jsem se těšila. S medím hrozným způsobem, tyjo. No, tak hele. Kolik je? Na Lipichu. 22.31. Tak. Mám tady luxusní 45. Jestli, co si myslíte asi, že půjdu teď dělat? Že se tady půjdu odnáskovat kolem tramvaje, ne? Tyjo, jak nějaký šotoušmac, tyjo. Jdu chrápat. Ale pro studenou kolu jsem si musela tam skočit do toho, do našeho zázemí. Ježišmarja. Tak tohle to mám ráda, když už je takhle chladno, jo. A hlavně, že je konec šichty. Konec šichty. Doma to za něco vyměním. Ale já jdu spát. Musím si dát minimálně 20, abych to dojela ještě v pohodě dolů. Tak hele, tak se mějte. Čau, Jarka Broky.
pivina, pivina, pivi, pivi, pivina, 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 pivi, pivina, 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 pivi, pivi, pivina, pivina, na, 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 jo. Pivina, pivina, pivi, pivi, pivina, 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 pivi, pivina, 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 konec.